내려보세요. 아, 알았어요. Ty jsi kopie toho bráky, to je neuvěřitelný. Pěkně, brácho. Plně jí řízečky, tě já můžu. Můžeš to exnout. A pořád to je milové. A pořád to je milové. Počkej, to bych měl dělat. Zabinu. Sábo. Všechny děti, nemám děti, nemám manžela, nemám děti. A kdy byl 8? To je věta. 80 let, ano. Jsou 20 rozdíl. Čiže? Čiže? To je věta. Ano. Pěkně to natáhnout tam. Hoděta. Hoděta. To má playlist domova, ty vete. Hoděta. Hoděta. Jako jo, ale tuším, jak jsme to měli rozjet jako šup. Jo, a to nějaká tam nějaká skočí. Ale to je část, kamarád. Kde jsou ty tři sestry? Tohle byl den lidí, vole. To bylo scouti, vy jste nekoukali, nebo co? Pak mi dá míra přes díru. Ty večer nezdruž, Petře, ty večer nezdruž. Čekáme hudbu. To je dobrý, my. Já to přivádám. Ruším pobyt. Ona říká, že jí jim zdá. Tak a to nezeští, jako by. No. Prosím. Až to mě budu vědět. Jako až budu natáčet, tak já jsem to ještě nenatočil, tak začínám. Já můžu už, nebo ještě ne. Tak se zabavte jako nějak. Já jsem chvala normálně, viď. Já jsem špagátor. Poznáš podle těch řekněcí. To vypadá stýzlivě, ale co si slyšíš? Pojďme dál, pojďme dál. Na tu továrnu, pojď nám ji tak dát. Ani. Na naši děti. Ani. To neumím.
na ten den, kdy jsem tě poznal, vzpomínám. Protože koho znám, tak ten závití nás, jak i jsme ty a já, dokonalý plán. Já chci vrátit. Já jdu na prostředí. Vrátíme zlato do. Kuřálky, pojďte na lajku, kuřálky. Tak jest to mnou, cítneš. Tak jest to mnou. No, že kuřálky, tohle, to tak mě přežijí, přátelé. Karla. Váš vlast nik zkázne, tak já jí přijímu. Kdo chce na lajit čas? Vy máte všichni. Já mám všichni docela dlouhé. Tak na zár. Každý zdání. Ty jo, jeden, ty máš hodně. Tak na zdraví. A když mi to záležíš. No, by ten zán byl. Počkej, ale jo, ale dál jsem tady. Ti dám moce. Ti dám moce. Já ti dám. Já mám dál, na zdraví. To se Vánoce tady, víš. Jak vaše střeva nic napoutí. No už odcházej, jo, diváci odcházej. To dobrý. Pojďte všichni, Hančule, jde. Tak jde, Haniele. Tak Hani. Lásku měl a má. O, výborně. Tvoje životní solo. Mě nemůže to být úplně veselý, ale nějaký veselý. Vlastně děště!
To je hrozný, tohle to. Počkej, ještě jednu. Právě spí a ty tadyhle nemůžeš na škole. Přesně tak. Nemůžeš zapozovat nebo co jako? Koušeme brýle. Pus. Ale asi to mám. Nevím. A šafa to umí. A co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít? Proč končím po první lekci? Jsem na tom stejně, mám tě rád. Jsem na tom stejně, mám tě rád. Tak to je, rozumíš, jo? Zrovna a... Zrovna. Co to tady strýda dělá? A se hlavně není po mamince, takže jí to nevadí. Takže pomůžu typovat, co to bude. Předpokládám, že tam uděláš... Velkome. Tak David, co děláš? Je tam něco o plastice prsou a tak. Ne, to je jenom domácí řád. Ne, já jsem jenom chtěl, že si tam jít. Takovejhle to. To jsou krahoviny strašný, jo. To je písma, jo. Ty jsi zakovali na té škole. Já půjčím na jméno. Tady takhle pod to, jo. Tak jo. A chceš zase modrou? Říkala, že ještě nejste na řadě asi, jo? Vyvoněno, vytrbáno. Tak jdeme, viď? Říčku, ustup. Ustup, špekovne. Vole. Savej ty po tatínkovi, čověče, viď? Ale. Já mám nápady tady na to.
To je ani na to umí daleko víc. Jo? Vidíš to? Co noha? Víš? Holka, ty vole, pojď. Dvě kolečka a jdem domů. Tak, a kdo jde na kliky? Já umím. Já. Tak, já taky ne. Ale už je na to. No to ne. Jdeš jedno rukami, ty nevzpravka. Dělej dámský, nejedi na kolena. To tady musí mediálně, nebo jak? Přesně tak. Ještě kolečko, kolečko. Jedná kolečka, já jdu taky. Juhu. Zatáčka, pozor. A vynáší. Jedě pak. Jedu, jedu, jedu. Tak hodně, to je. Chodím, chodím. Já to zvětě zapomněl. Není ukončení, oni. Co to má, to máš i to, jo, blesk? Světýlko, ne? Světýlko. Já vám si projekt, že to úplně nepamatuju živě, ale že tam byla určitě. Já se obávám, aby vůbec trefil tam. To, no, to je pravda, no. Jo? Ani nevíš, co tam dělá tím vlečku, aby jsi to měla. Co jsme zapomněli na stromě? Muzea hraček. Ne, já se z Klářského muzea, my jsme byli normálně v tom Horachově a tam to je fakt jako pěkný. Tam koukáš, jak foukají sklo. Jak nám hláte za muzeum hraček? V jedné ruce je fouká i sklo, v druhé ruce drží cigaretu. Na fotbal peníz ohlédek a nahoru nepovedu, ale bude mi leta snad. Tak ty ještě můžeš blízka, ne? V peníženci, to fakt ne. Tak to víš, že jsem se trošku to. A vám nezbyl, čemu je tahle kamerka? A hele, vy jste to, vy jste... Nedávej mi tam ruku. Jo, počal tady kvrát. Knížecí! Teda, ten fičí. Wow, on mě porazil, ten kluk. To je jezdec. Wow. Jaký UV. Thank you.
boj. Obloučky, jak už. To je trošku toho hluboký. Okolo jako dokola, no, že ne rovně. A teď jsme říkali, že pojedeme rovně, ne? Agi, proč jezdíš šusem? Říkal jsem obloučky. Jeď, já tě doženu. To byl nějaký krásný biograf. Co si píš? Komentujem tohle. Pane Hrabáň, myslíte pro Fox. Dobrý, možen. To nemá řešení, hochu. Počkej. To ať si nevykloubíš nohu. Tak. Výborně. Tak to jsem nedal. Dáte všichni nějakou sváču, jo? No. Já jdu teda hledat. Na fotku je to, podle mě. Okažiště si to tam nasadí, nespěchej. Dominátore, neschovávej se ty lumpe. Počkej, ty koušou, viď? Ne, jsou dobrý. Akorát prostě v nich mrznou nohy, no, to je úplně normální. Ale víš co, já tam mám nějaký přeležáček. Teď už by to bylo... Tím potlakem bych můžel taky prdnout ležáky. Už to můžeme zabalit rovnou, už můžeme čekat na tu trubičku. Já, jak se tomu mám vyhnout? Kde jsme natočenou? Chystat medaile i pro sebe, že jsme to zvládli. Já myslím, že 100%, protože... Ležáky, ty naše ležáky budou 100% minulé. Nalet mi tam. V troubě, nebo někde budou prostě. Někde v troubě nebo... Ne, on by mě nefotil. Tě nefotím. Ten David tam ruku. Ty jo, teď mi to... Teď tě zinkne. Výborně, přes celý ten. A teď se to stihla. Jde pak, teď se to stihla. Mám jeden. Hele. Já vlastně můžu mít zavřený oči, ne? Vrty, vrty.
Co děláš? Co točíš na smír? Hrozný věk, to je babinec. Jirka to točí! Hej, vydali jsme... Jirku, navěj mě. Počkej, já mám ponožky. Ty je klidně vem. Ne, to bude lepší. Na kuklady v pondělí tak lítali. Jak to tady bude tráska. Snášeli. Ale pozorujeme to. Aby to už se dále zkušení. Tak. Ale tady jsou nějaký asi děličky. Ale... To je práce rukou, Jardo. Jdi s tím do prdele, vůbec. Ale ještě to bude, ještě nepokazí. A tři kuky. Já nevím, co jsi. Čemu pak spáš pozory, jo? To je pravdě, jo. To je stejné. To je stejné. Jo, ale... Takže můžu to? To je ok. To tu bude krásný. Co na mě svedli? Samý plusem. Vidíte, je to krásný. Holky, už jste krásný. Ta škoda, jako no, tak to děkuju. Ale ono už to přestane za půlku ty svíčky. Jo, jasně, tak... Ale to už stačí, prosím tě, jak se tady pomelo. Ještě ne, jo. Už spí. Pojďte, pojďte, má dneska narozeniny. Já, pojďte spouka. Jirenka. Maminky, běž se tam hodně, běžte tam okolo. Pojďte, děti. Hej. To je hluboké, radši se nedívej. Konci pobytu. Neděli. Kristupek, takže všechno nejlepší Kristupku. No. Zvládný Kristupek. Vytáhni to za něj. Kristupek. Nej, maminka. Tereska nevytahovat. A ona není Kristupka. Ale je. To je horší holka. Ale já viděl, jak jde ven. Ty dárek pro mě. Všechno nejlepší, do nového roku. Vidíte na další dárek, určitě. Mojí dárek. Tak. Davča. Davča. Tak všechno nejlepší, Davík. Davča znova. Já stále resuscituju. No, vidíte. Kristýnka. Kristýnka. Stále nic. Tak všechno nejlepší. Kristý, to nebude prstínek. Ještě všechno nejlepší. Kristý, budete Kristý. Ale on by ti chtěl brát ruku ještě. Všechno nejlepší, tak. No, už to bylo. Ne, už je pokračovat. Nikdo. Honzík, ale. Honzík. Jo, nazdár. Honzík, to je. Nazdár. Děkuji, Honzi, máš vytáhnout. Já chci mávat. Můžeme to vytáhnout. Můžeme to vytáhnout. Karolínka. Ta jo.
A já musím zase resuscitovat. No to určitě. To nevynechej. Honziku, prosím tě, stejně hormon. Jak se stávají, to přijedu na hranky. Nezpačíte, takový zvědění. Stokrát za minutu. A buba. Honzi. Honzi. Ale já se na modrý kód, ale. Asi budu. Hodně to jo. Vráťa, tak všechno nejlepší. Ale tam je Vráťa Soto, ne? To jsem já, ale. Vráťa Soto. Paradí, senior, z druhé strany vrátím. Nelinka. Je, to je naše kávina, tak, počkej. Tak, počkej. Tak, počkej. Tak, počkej. Tak, Akorát, že ho nedal si pak z ruky. Máme tady novýho. To já budu hádat. Viktorka. Viktorka. Na už tebe i čekal. Nerovna šla po kusu. To by šlo. To by šlo. Máme všichni dárečky. Já ne. Já se taky ještě jsi dostal. Tak hele, ještě každý dostane. Jako kam ty mi lezeš? Tam nic není. Co ty dostala? Toto. Je. Ty bestýko. Ne, ale máš ukážu to cigarety. Obalej, my dávejte sem do té tašky. Házet, jo? Ty bubu, já nemám. Moment. Nemusíš dát zrovna tady. Ty tam máš i samolátky, jo? Že ty máš nějaký jako VIP dárek, čím si toho? Obrovský výbuch. Jo, máš VIP dárek, co jsme samotný vybírali, že máš rád pod vám. Rozlevej ty? Rozlevejte, no tátové, rozlevejte. Rychlej. Já jí. Cože? Ne, bubliny budu dělat jenom my na vás. Já bych to chtěl právě. Míro, to jdeš Velký hokej, sám. Máš všechny děti?
Na zdraví, Moše. Na zdraví, Děťa. Na zdraví, krasavico. Počkejte, ještě nemá žití. Ale do mě to nečem polil. Vendulo, ty tady něco děláš, šíří zlo. Jo, ještě, nemá. Jste nedělal nikdy bubli pukem. No, takhle v místnosti. Na zdraví. Tak všechno nejlepší, děti. Hele, děcka, líbily se vám dárky, co jste dostali? Jo. Ale kde bysme to jistili? Tak já řeknu 3, 2, 1 teď. A řekněte děkuju, jo. Že nejvíc starostí s tím měla asi teta večer. Ne, to je hromadný, to je hromadná. Tak hromadně jste to večer. Tak 3, 2, 1 teď. Tak ještě jedno. 3, 2, 1 teď. Tak naposled, ale pořádně. Ty byste mohla být ve školce učitelka. 3, 2, 1 teď! Ty jsi zasla, Terezo, jo? Ty jsi zasla. Ty jsi zasla. Jestli to bylo osamý, tak bych má dobrý den. Na flagě tam všechno. Ne, to jsou fotky přímo pro sociálku. Já si tam dal v té becherovky, ale to jsou fotky přímo pro sociálky. Ne, má zraněnýho. Ale ještě to bude platit, to tam máš přijde. Ale to máš přijde. Poštavku je dražší než to vy. Ježíno. Na svícení. Ty nech toho, Vráťo. Vráťo, na to se nechá. Já si musím říct na dáček jiná, když to je zvětšiná. Že by to chtělo ještě maminky na pokoje, aby ještě doběhlo ještě prožičky nějaký. A máme nůž. Ale to vydám tuhle, to dám, já mám ještě. Tak hele, já tam ho rozpůlím, vole, tak to mi jdou do čeho. Ale Míro, vem ještě nějaký talířky. Dneska si dejte medovní, kdy tam budou bramboráky. Pojď ještě mi na píce. Ach jo. Rovnou zahájeme. A já nemám kůč, že ne? Já si dám jenom trošku takhle. Já nevím, že tvoje práce zase, jo. Tak kupování bylo taky asi velké. Bylo. Ne, já to asi neutáhnu, nebudu to teď svíček. Na příští rok koupím nový. Co? Ne, to je to.
tak ono se to třeba změní, ale tak to nebude plánovat. Já na to plánování stejně moc nic. Chceš jiný ponožky? No právě! Ty už tam stejně jsou. Smota jednu, to je rád. Jednou jsem tam nadstříhala. Cukra, ponožková, matatura. No ty ponožky. No, má to stejný hodský, jako ty tepláky, jo. Ne, my teď budu pak to, já si to podívám. To je opravdu, to je výborný dárek tohle. Ty utele, když jsem to viděla. Struj na palačinky, cukrová vata, jo, to říkám. To jsou dárky, jako jiné. A pak ještě nějaký stroj na posilování, jako. Pojď se kouknout, Davy, jak se dělá vata, podívej. To je co? Jsi tady první, budeš první, můžeš tady vydržet. To je šikruná teta, viď? Co? Dál zrak. Když Ježíši kam to přinese. Popravdu, jo. Já to špičku, udělám ti takovou špičku, vela. Pojď, ale ty tam děláte tak. Jsem se mohla, podívej. A tam nesu hanice zapalovat. Kde se mám co zapalovat, když si tě vyděláte? Dolů. Aha. Svítí si. No, svítí. Ty děti nemůžou. Selfiečko si děláte, jo. Se přijela to vypít. Naša mám mě zapalovat, kdybych chtěla vařit. Ratila, dáš si vatu? My jsme ji nahnali na dostejví. To bylo kvůli těm mandy. Jo. Jo. Hele, to záleží na dávce cukru, to já neuvidím teďka. Jo, takhle, ty musíš počkat, ty jenom až se dojeli na to, jo. Teresko, dělej to menší. Jo, myslíte, že to mám víš, jo, no, a zkus si jenom ty černé. Tak jo, Teres to dělá podle svojí formy. Ty děti zalepíš na to. Ale proto tady a jíme tady, tak? Přesně. Slavka by to měla chvíli nádech. Jo. Byli bychom spokojení i my. No, já bych se normálně do plavky chtěl. Nechci si vzít plavky. Že příště by to mělo probíhat plavka. Nemůžu, protože jsem si brala 2 kg. Tak jaký to je, Davy, co? No ještě před orama, takže teď už tak 4. Stáhni si to, bráte, stáhni si to z toho. Takhle si to z toho stáhni, a? Ty bláho. Jaký to je, bratíku? Ty narozeniny dneska. Mám kous nějak. Výborný. Vydržte prdky. Tady jste to zase. Ono to vejte. Já budu mě dělat fakt menší, ale to... Já. Podraví. Na to nepůjde. Že vy si takhle s Jirkou po večere filmotáte. Přesně tak. Pak je to rozježlátý, tam to nějaké. Ale já tomu sama nevím. Já nevím, proč mám hladový děti. Tě učím skromnosti, tyjo. Tak co se, kde se stala chyba? To má z tvojí rodiny. Rozej na to čeho práci. Ale musíme to jak simulátat hned. Já jsem nejsi lepší jenom se dívá, jo? Víte Jeníkovi. Ne, to jenom tak na a u těch tátově, táta ti bude dávat kam, jo? Jení. Jsou nějaký frajery, co mě budou držet. Je to ňám? Je to ňám. Je ten Izakous. Eddy zmorduje. To už mě nevypíhneš v oko, jak na to tlačíš ty. To je vy. To je pro druhou. Ty jo, Jení, to je vy. To je dobrý. Nechce prsou. Nedávejte na Facebook. Nechce prsou ani vidět už teď. Ale kluci, to je zdiráš. Já se nepíchneš tím, a on si to zadal. Prso je zachráněno. Je to jako správně, už na ně narážím. Srovnej ho. Já jsou tam, ale bude tam. Došla, Kristýko, došla. Už je nahoře u nás. Ty já už zase tak studuji. Ne, já jsem ještě neměla. Dostaneš, nemotáš díl. Kristý. To jsou pro ostatní určitě. Po druhý. A nedostaneš. Zará ještě jednou. Vysunu blesk. Hlásíme to. Vysuňte blesk, slečno. Slečno, vidíš, jak on to ví, viď? On to pozná. Vyfocí, protože... Je to dobrý, jo. Největší kluby. Pojďte na stranu. Pojďte na stranu. Ten jde taky na matu. Pak je to horký, jo. Pozor, horký. Ale to je co pravá. A to je proto spadí. Můžeš to dát pár. To je taky. Jste si to tady bokem no, normálně na páně, no. Super, Niky. Takhle se to chytnu. Kdybys
třeba špičku ještě, tak si teda takhle pojďte špičku a doděláme špičku. Já bych si to klidně bylo to, kde chceš udělat, tak tam se to bude. To jsem řekla jí. Tyjo, to je taky dobrý. Štíra? Je to štír? Hej, tohle má mědný cery, blížel se. Tati, proč natáčíš nohy? No jak se podepává. O, lávda. Prejď se nechytil, to je plačenka. Jo, plačenka, ale víc je to. To počká. Ne, já to nechci nikdo litovat a tak. Terezo. A pak zase se nechává kerovat Tajsku a krání čumím tam, ty lo. Říká, hodím jsem tady, tak si hodím. Říkám, já jí dám. Ale Peťo, když říkal Tater, když jsi Petoval, tak říkal, není jediný člověk, ale by se ke mně nevrátil. No, to je ono. Já jsem to vůbec nechápal, já jsem říkal, proč. Protože to tohle je to pro žitě, nám se to napadá jediný. Já to nemůžu, já tam nemůžu. Já už nemůžu. Kanon. Céčko Cannondale, jezdím na kole, viď, na Cannondaleu, prostě má to takovou logiku. Není to, že vidíš jenom nějaký obrázek a chci to jako, kdo má to všechny, tohle to nikdo nemá, jako, nebo podobný, ale jako, a už chci pokračovat prostě, kde jsem všude byl na světě a mapu nějakou a tak. Já jsem kurva nejbyl pořádný, není to, hele, začínám pomalu, není to kapitánský ještě, he? Užívání den, užívání guma. Hlo, vítej v klubu. Ale čes mi to připomínal. Ty vole, co já to zase chtěl, víš? Ale pojď, my tak uděláme ten průkast. Bude, bude modrá. To je přebarvím. A já se ztrátil do klubu, když tam podrá ústřice. Bude modrá ústřice. Modrý ústřice, no. Tohle je za dva, tohle je za dva. Hele, to dá. Takže Haničko, už to spadlo. V pravidlech je tohle za dva. Ale to je velká škoda. Taky ne. Říkala, to už se nedá. Tak si přijde, že je nějaký. Tak prosím, trošku se utiším. Nechci to celá zpět. Ten nehnul. Ale je to víckrát. Ale, pinka to se já. Dokumentuju se ze hry. Co na mě zase? Jajíčku dopij to už konečně, jo. Kurádě. To dělej, vole. Já to dopiju, ale ne, ne. Já za hluzí, brej. Ještě jsem to nestihte, vole. Ale co mi to za lampy, vole. Fuj. Budeš krásovat, tak dostaneš. No, fuj, já. To je na hlavě. Já ještě, já mám všechno. Já to je HR, vole. Nehraju. Točím. Tak holka přišla, no, podívala se. Jak se říká, že sama nebudu. Já se klipal. Páčka přišla, odešla, pak přišla Tereza tam. A musíme se odpočinout. Tam víc ty děti, víš. Než to porodíš, ty vole, rozumíš. Máš ještě na dalších 20 let aspoň. To vole, Slávo, musíme si to pohodnout trošku. Ten správce místní, vole, já jsem teďka nejde vrátil. Jsem říkal, ale kočáru a právě trucuješ tady, jsem se dělal skoro jít se, vole, říkám, já lidi na brzká, vole, ještě mi tady zařvěj, vole, já mám pokojinu, vole. Video.
Krásně podseděnej. Čau. Ale přestává pršet, nebo se mi to zdá? Tady nahoře jo, dole jo. Dole prší, já jsem to říkal, jak jsme byli na ten let, tak tady nahoře neprší. Naper to do mě, baby. Kam jedem teda? Ale ta říká taky ne. Chytla ho hrana. Tohle bylo jak med, ty vole. Co to je? Tak alovky nemohu vyrvat. Tady už to bylo těžký, ty vole. Na mě vůbec to není. Tyhle, to je pěkná. Tenhle traverse se moc nepoved, vole. Náhodou, dobrý. Dobrý zpestření. Dobré, jako pohoda. Pohodovej traverzík. On totiž... Jakoby display, ale ta zobrazovací, ta pod tím. Jo. Pavouk jako vadu. Tak jsem to dal jen tak jako, že na pojišťovnu na to ukáž. Hele, samotný to stojí 800, 5500 euro. Jsem říkal si, já to je prdel, nestájí ten telefon, ale no, oni ti tam samozřejmě měnil, jako by hned, jako abys měl zádu. Je, jsem zapnul video. Zbytečně vidět, ty. To je z prdeli, ty vole. Tohle jsme dvě dína. Brácha nasranej, vole. Jak dromedát. Tam je super, tady fakt nejsou lidi, tam bychom stáli hodinu, vole. Tady hlavně je nevidíš ty lidi, jako kdyby tady byli. I kdyby přesně. Tak počkej fotečku. Tady to je vyfoť. Výhled. Dobrej. Dobrej. Uva, mě to do mě nepošli. Tady můžeme jít do města. Pojďte do mléka. To můžeš říct, ani to nevystydne. Mě natáčí, víš, nechodí ty. Kdělo asi.
Kámo, tak ještě jednu větší. No, vidíš to přesně. Jako, kam se to sype teda? Dneska tady bylo ještě jedno. Toma našemu spolku. Podařilo se. No, jestli bych to kýtla, jsem to jako víš. Já jsem začátku to, že mě prvně dostala sice piskové, ale říkám, stáhně mi to na nejmenší plamínek ve hlavě, nevadí to. Takhle vás nepamatuju teda dlouho, jako vy. A my tu máme, tak tak. Máte to. Já mám asi jednou nohu teď, tam zadkem. Výbor, ty taky už čekáš, jenom asi to zase rozjeře. Ono ti to začne dělat ten zlatku. Ale ani nám jde. Tak a jde na to, jo. To jo, veď. A dobře, že to je pravda. Mám to vyždímat. Co nejvíc tlustou? Co nejvíc tlustou? Na ostatní děti. Tak pojď a děte. Jsem vyšla ze styku. Nechtěl jsem to říct, ale když jsem to viděl, mi kam tak radši. Stačí, ať dáme na lži, jo? Motej, motej, jaký motej. Martě, ty máš jíhle? Máš jas? Co, máš jíhle, panáka? Ale ne, jo. A chceš? Jo, hele. Jsem to ještě nejde, jo? Tak to je pravda. Chcete to? Zmík slouž nebo? Hele, taky slouží. Co to je? To je od Pavla. A je tak garantovaný. Je hrubší. Tak to ti dávám. A mladý jsi to, mladý jsi to sebral. Je to dobrý. Vendy, čau. Čau. Máte? Ty natáč. Tak když si to opřít takhle potom. To je hustý. Jo? No. Ha. Já si to chytat. Jo, je to lepší. Tak Lenko, ještě jednu a tu. No, ale x daj si. To je otročina. Lenko! Mám 3%, kdo chceš? Jste prej spánku, bráníš už od pátou. A nabíječku nechceš radšej. Tady na to nabíječku. Ale počkej, počkej. Pošleš jí tam. Live. Jsem chtěl, aby ho... Je to vám? Ne. Pardon. Jsi šrifališice, tak musíš si to lidi moc neznají. Kterou? Viděl jsi někdy, jak se dá zvednout? Live, ne live, kolikě. Říkala ho bočí, jo, neříkala si nic jinýho. To ještě, to končí. Ne jako žálku, písničku jsem myslel. To jsem nevěděl.
Jsem myslela, že to mohlo jít, co? Čeho se přijde? Ona. Nech toho. Ty se směješ, ale ty jsi přišel pozdě. No jo, podívejte na ne. Ne, tam. Na něj se koukáme, ale to mě je jedno. A čo se napalo na věci, vole, no. Čau. Tohle tam musíš použít, jak vrátně zamával. Romantika trošku. Ale děkuji. Ty jsem přelý stejně. No co to je za písničko od toho originále? Ale tuhle neznáte nikdo. Ale jo, to stojí si vrátit. Ty bude to hraje na každém koncertě. Dobře. Tak jo, mohlo by si nepodělat. No, takže. To zpívá malý vůj. A co to je za písničko jako originále? Nějaká děcka to zpívá, já nevím. Ne, to zpívá totiž, to je. Máme takovou tu oddálí, pak to stojí tu křížalu. A ta zpívá písničku. Mám... Ale musím já trošku obrat, aby se šli spát normálně. Normálně jdi. Jo, no, trošku to jako s ním vlastnou máta. Musíme je poslat spát. Ráno jsou velký. Ani hovno. Jardo, drkni do kolegy. Pavlíku, pojď. Nekoukej na Jirku a přehaz. U mě povalí. Ruku si na tanky. Ruku si na tanky. Jsi fakt můj miláček, viď? No. To hlavně nikde neříkej. Vyčekáme na to pivo. Tady dostala starší ráne, že bych řekla, že bych sledovala tyhle majou. Tady se máme učitel. Je to prima. Je to prima. Jo. Tak občerstvení. My mysleli, že jste občerstvení, Mirko. Máte to domluvený, jo? S nějakým oblečkem. To mám si nejavrát. Až nejhezčí plavky tady. No právě. To se pozná takhle, jo, když jsi pod vodou. No, to když je právě žádný nemám. Ne, ty žádný nemáš, jo? No jako mám, ale nemám plavky, že jo? Aha. No vidíš, já mám. No, máš to sem? Aha, tady právě jde, jo, jo. Já se nemám nějaký. Je. Ještě nám chybí dvě? Víte, víte, mi se Míra. Míra ještě přivedou, oni se jako někdo zabej. Čekali, že je to tady nahoře bez dolenic, jako jo, že nahoře bez dolenic. Takhle. Zavřete nám, můžu nahrozně táhle dýří na kole. Ale zavírejte. Pěta si to ještě bude dovolit tady to. Pěta se kameramatu. Tak, ukaž ruku. Já nemám peníze na vstupenku. A je, vstupenka je pyžamo. Tak, můžete. Já nevzal ty prachy.
jsou roztrhný. Já jsem vzala, že nešel Ahoj. Tohle to je retro 80. Ale ne, podle mě už ani si na tu krajinu jako kšel. Já jsem trenky pro jistotu. Trenky je z prdelí pro jistotu. Jo, jo, vidím, vidím. Tu si užít tuhle párny. Jasně. Jo, hustý. Tak, ukaž ruku. Jsi byl někdy na party? Hele, podle toho, jak si to bere. Jako jsi na nějaký narozeninový, nebo no. Nějaký... No prostě party. Klubu. Ty klube. Takže budem brát podle nějakých narozenin. Tak se jo. Naposledy v úterý. Já to vyhlaší. Ty samý mejdan. Já mám... Tak. Je to jedno. To je úžasná. Dobrý den. A jsem vlastně tahla. Už 14 let. Jednou. Jednou, mám čas, jo. To je láska. Máme tady ale hrozně moc světla, že jo? Na sobě. Teraz tady budeme proti do natáčení. Ty koráč mi přišli mobil? Co? Mi to bude vystačilo. Tak, super. Hezký. Počkej, takhle. Jsi potřeba nějaký hrvat. Dobrý. Jde pán jako duší. Pojďme se na nějaká. Ježíš, tam je taky nějaký malý hrvat. Je to vačka. Ty běž, ano. Má zaplaceno. Tak můžete nějaký dát. Bubáka. Hele, ty předběháš, to se nedělá. No, tady na vás... Počkej, jdem fotit. Já bych ne, to je ne, to naše lidi, ne, Jardo, volnější se to nedává, to by si s tím mohl kšeftovat. To musí být napevno. Když jsem si na to dneska nějak nakupilo, nevím, jestli se na vás všechny tady dostane, jako. Tenhle klub je jenom VIP. Je plný stavu. Můžeš zíro, jestli to chceš projít, tak můžeš, pak se musíš procházet. Stopni si se, prosím tě, já ti můžu se tam zamotat, mě bolej dneska zápěstí, nemůžu vůbec hýbat rukama. A to tě čeká šichta večer ještě, vej? To nevím, ale. Žubenou ručičku, tak prosím. Je stupenka, nezhazovat. Čau. A plišáky máte, výborně. Já mám. Tak Krišovku, ty máš 3 nakonec. Tady. 2 medvědy a ještě tu. Jo. To je super. Skoč na rámek. S pocičkou, hele. To jsem rejčí. Tam to vidím, oni si vám to třeba sundat, vy. Tucenka má hamský. Yeah. Hele, do pořádného VIP klubu se stojí fronta i hodinu, jestli to někomu vadí. Taky to je tam ruka. Je tam ruka. Tak, prosím. Celý tatínek. Jasný. Máš objednaný stůl tady dneska. No tak super. Tanečníka, máš nějakého domluveného? Já to asi mu tam 3x. Jsi žubeňoučka. Tak, to je takového krásného toho, jo? Tak já jdu. Tak, prosím. To je nebavu čekat. Dobrý večer, dobrý večer. VIP hosté. Playboyka. Jedou mi na striptérky už, jo. Turbo striptérky měli jít až nakonec, ale dobrý. Děkuji ti. Prosím. Dobrý večer, dámy. Tak. Tak.
Prodloužený jsou jízdy dneska. Vlastně zvyklí, ale. Ale nějak to špatně drží, no. Děkuji. Tam, kdo je tady další? Čtyřikrát ještě tady. No. Já nepiju ohnivou vodu dneska, Wendy. Vidíš, že ono? Jo, tohle kontrolují šaky, tak vrátě může. Tak. Už je skoro plný klub, tak pojďte. Takže nechtějí natáčet. To je škoda, a pak bychom to neviděli. Ještě nepřišli dámy, hele. Dámy, no. Ladies. Jsi mě tam hlas blesit. On tě natáčí. To a bohu moc. Ty proč chodíš nohy? Níže. Žárlí. Taky je vyfotím. Vytorko. Určitě pyžamo. Ale mám trenky, protože mám obří díru. Takže ticho. Říkala. To je drsný. Vezmete silšičku. Mimo, jaký chcete. To si vybálíte do žížely. Tady spodu vyberete barvu a pak to namotáte na tu lžičku. Tady máte potom... Na kusko. Kusko. Ukázku. Potom dám na kažičku něco pro... Abyste viděli, co máte dělat a pak si uděláte nějaký tvary. Ale čelo tě to bravě kmíno. Jo, super. Oni to nedalo. Víte, co máte dělat všichni? Kristýnko, přistupuj jedno se dělá. A vy jste tvůj každému zvlášť. Víma, nenaliváme a chrájíme. Sorry. Já to máš. Tak to mám.
proč asi? O, to mi, to je účel. Modro. Můžu prosím oranžové? A teď už vále, jo? Tak, už vále, až tomu bude dlouhý huberej hlap, jo? Domo. Pojď komedianti dva. Já uvíří jeden malej. Ranko, nelech mi tam furt. Moje majský. Mala Jirka Prkalu. Teď Jirka Prkal, ale už si dám tátovi, ale. Se zákulisí je tady. Dobré. Ne, moc známý, jo. Jakoby, Prahy, že ne. Tam jste si hodně. Nechal jsi tam tiho, ten měl zadávno nahoře. Plzeň jsem měl. To na něj nebylo moc slaný, jo. Šunka. To je šunka, to na něj pršu. Vene, dáme to. Ty lumpa. Asi ti nabízí, ale. Krásný domáš. Jsou kamínky. Super. Pěkný ho. Náťo. Zabijáka, hadá. Sever ten poštát. To je brazovská kobra. Za tebou. To je hodně znám. Ty máš ráda pivíčko? Jak se ulize, jak je štěrka, viď? Tak stojí dobře. Tak jsem to dneska dělám nápis prostě dej. Jo. Davidku v podpis našim dlouhou úplnou housenku, aby jsme z ní napsali prostě Dave. A napsali to na to nespoňšou žičku. Děláš prostě a já dělám Dave. Ne, to budám se mít. Ne, jo, já dělám Dave. Já dělám Dave. Já dělám nitky, jo. Já dělám materiál, ty píšeš. Ne, já mám i materiál. Tak sír, sír ještě. Dělají, Jirino. A fotím. A Wendy na to, že se ještě ani nepřiženila, vole, jaký šmakuje, taky vejcídle. Já přesně, já si myslím taky, já jsem úplně, já jsem z toho na měko, ty vole, úplně. Ty vole, spavíme se tady. Naše jste léčitel. A kde to skončilo? Já jsem mě zdokumentuje. Ty mě zdokumentuje. Já bych se tamhle jinde, že tam to teďka nevíme. Já jsem tam pamatuju. Ty vole, ty se nezažila ani takhle se vešlo Pavel předevčírem. Povídej, musíš povídej. Moje rostička je strachná. Ale dobrá je. Jdem.
Musím toho mluvit, jenom mě mu toho mluvit na hlas, jo? Ale to mám hrozně. Jo, takhle. Je to tam? Jo. Do zádu. Ale to tady je. Já to umím. Na fotce. Knížecí? Až vedu ji veru. Ještě s pózou to je. Nedávám. Ty vole, to ne. Jo, on má hůlky už, pán. Jsem utřel jedno, má si další jasno. No. Nelčo. Jak to jezdí? Drago, neber mi za tu ruku. Mě udělal. To si píš, já vím. Já jsem říkal, ale mám povrátil, že si mě ani nevšiml. Je tam nejsem. Pokud mě nejde nasadit helmu. Hele, jsi nosil a nic. Tak to, ale
Jelahoda. Jo, on je tam i Miroslav, jo, tak toho jsem tam neviděl. Třeba jim padlí. Já ti dám čapatý. Ty to máš čapatý. Ty to máš čapatý pece daný, jo. Tak vidíš, jak je to... No, no to jo, no. Přece jenom... To jsi měla dělat díry, víš? Ale dobrý, ne? Dobrý, dobrý. Málo. Mě tady lízi, to tady vidíš, já teďka vás chtěl odvízvešte, tak já jsem říkala ty. Běda tě, veď. Celý ty, kterou musíme vydržit. Tak začneme hnedka. Začínáme. Tak. Mami, kdo to je, mami? Přátelé a kamarádi. Máme vás rádi. Ale my vás rádi. Že jste všichni takhle šikovní. Celý týden jste se krásně snažili lyžovat. Někdo teda nedopadl úplně dobře, ale... Všichni do toho oči a snažil se. Tak máme pro vás zase odměny. A teďka uvidíme, jestli těch tady je dost pro všechny. Tak já se kouknu. Jestli tady máme někoho, kdo tady celý týden s náma vydržel statečně. A je tady někdo? Kdo to je? Viktorka. Jak výborně. Takže Lení, Lení, kde se kdo zaděj? Tady máš knížku. Vydržte, tak. Tady má diplom. No jo. Teresko nedělej to. Peri. Tak, super. Teresko, nechy tu ruku. Jo, maminka si dám. Teresko, asi půjdeš pryč. Maminka se hlaví, přesně. Já se raději kdy dodáme, honka. No. Tak, jestli pak je tady někdo ještě, kdo tady ještě s náma celý týden vydržel s těma brutálníma dámama. Jako s Vendulou a s tebou, jo? Jo. A co to je? Musíte být jeho. Ty vole, Jardo. Ty jo. Sevík, jo. To bude. Tak ten už jí má ozdobenou. Děkujem. Další statečný, kdo tady je? Honzík. Je tady Honzík, nějaký malý Honzík, upozorňuji malý Honzík. Malý Honzík. Malý Honzík odešel celou rodinou. Tak ho necháme tady. Já jsem malá. Toho potom vytleskáme, ale tleskáme všichni všem kamarádům, jo? Všichni slušně na hlas, jo? Kdo by to mohl být? Kdo je tady další? Má to tady nikdo není. Má strašně to jméno. Krištupe. Gratulujeme, tady máš diplom ještě na. Ne tvůj. A tady bombon. Víc klidně, vem si víc. Pro mě ještě ven. To stačí, tak. Skromný. Bezvádný, Krištůvku, krásný vyžování. Oh. A jmenuje se Nikolka, ano. Nikolka, tak Nikolko, jsi moc šikovná, teda se ti to šlo. Tady máš na památku něco. A potom ještě, jo, nemáš za co, no to je krásný. A ještě ty dřevěný kolečka hnedka je nesněste, na to si něco namalujete. A to budou ty medaile. To vám ty neřekli, to se nejí. Tak jo, tak jdeme dál, jde tam další. Tady je další, to se nějaká malá čarodějnice. Kdo to bude? Ráďa! Ráďa!
Kráťo. A vem si kvít, nabere si pořádně. A na Jardu jukni. Na Jardu. Dobrý, už to stačilo, seš fešák. Tak, letos poprvé se k nám přidal taky někdo tady. To bude. Děti, byste si sedli. Davidek, Davidek. Ty jsi taky naučil lyžovat, tak já ti moc gratuluju. Jsi šikula. Tady máš. Tady ale vybarvíme a pověsíme na krk, jo? My jsme s vámi nebyli jako smutný, jo? Tak jako upozorně, pak jako přijde. Davidku. My jsme to nebyli špatné, jako. Ještě to prosím, medaile si krásně rozdobíte. Krásně v stylu Sparta, Slavia. Přesně, jak kdo zná. Seberte Viktorku, někdo. Viktorce spadnou diplom. Udělejte mi tady místo, děti. Tady už je nějaký... A pozor, jdeme takhle na stranu, jo? A tleskáme i ostatním kamarádům, pořád, jo? Tak to děláme, Medaile se kutálej po zemi, vrati slave. Tak, koho máme dalšího tady? Tady je osvědčený lyžař už z Loňska, ale letos zkusil snowboard. Nevidím ho. Kdo to je? Jo, on je Jomča, super. Děkujeme za předvedený výkon. No už tam zvyšky docházejí, to moc není. Ale ještě tady něco pro naši Agátko! Tak jsme trošku zrýchli a bylo to dobrý. Tak, výborný, děkujeme, krásný výkon, krásný. Tak, tady už je taky osvědčená lyžařka. Tak to, kámo. Pěkný. Neli, počkej, Neli, stůj, otoč se tak. Další letošní, kdo se k nám přidá? Kováček, lyžař. Nevíli. Za pomoc děkujeme a příští tě bereme jako doktora, jo? Díky, vlastně. Vlastně jak chce, jo? Nebude potřeba nikdo jinej. Má i rengen, jo, ten kluk. Mě rengenoval. Není to brzo? Pěknou lepku. A teď se stala chyba, protože jsi si napsala knížku pro sebe, takže nic. Tak, knížka. Vero, něco ještě tady. Děkujeme. Já jsem vlastně mám jména. 4. No, tak, můžeme jít spát, ne? Asi jo, ne, je tam ještě někdo? Vydržte. Ještě víc. Kdo nám chybí ještě? Vy se někdo hlásí o slovo. Já dá se dramatickou hudbu. Rudaní Čečil. Natálka. Méně tabletů a telefonů a bude to všechno dobrý. Ještě popol. Natálka, popol tě vyrůstá. Ale vsi pítky. Jo? Tak. Tam ti tam vás. Čerství puberťačky jsou teď. Tak. Jo? No, a ty seš tohle. Která ty seš? Která ty seš? Což tohle? Takže puberta. Nejde! Nejde to, že nejde! Je to od nejmladší! Je to podle toho. Karolina! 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 Tak, gratuluji! Pořádný prapás, to vidíte. Vydržte, ale vydržte. Děkuji. Vydrž. No pojď, hodně! Honzíku! A Honzík, zdravíme Honzíka! Bravo! Jenda to padá do no prso. Honziku. Co by se neudělalo pro fotografii? Rozumíš? Vydrž. Dobrou fotky, Luco, ale takový nemáte ještě. Dobrý. Bum, bum. Tak a máme tady poslední dvě krasavice. Tak pojďte. Kterou? Která je to?
drzá. Která je drzejší a která je línější chodit na rozcvičku. Tu nejdrzejší už jsme někde dali, ne? To je Tera. No. Ale... Tak kterou? Tak já nevím, no. Já to hlasování, někdo to vylosuje. Jirčo, vylosuj to. Já tak já to jdu. Pravá nebo levá? Řekni, to jenom stačí říct, že nemusí tam chodit. Tak to nevidím. Tadle? Tadle. No to je jasný. Jako která je níž, jestli pravá nebo levá. Ale není to hlasování, jo. Není to hlasování. Není to hlasování. Výborný, já ti to tady takhle zasunu, podívej, jak to je krásný. Dobré, táto, hele, táto. Pozor, že ještě bonbon, já u tě mám jinde. Díky. Jaký ti vybere bylo? Jeden do uvičky, tak. Ještě druhej. Tak pojď Urbanová. Kristýnka. Mejde tabletu, mejde telefonu. No tak, výborně. Jsem tě vidla. Kristý, stůj. A příští rok zás se na nás těšíme, Vando. Počkej, já mám se. Já ho znamení, Heru. Ne, ještě ne. Pozor, máme tady ještě jedno vyhlašování. A to si máme na triku Janínka, ale. Mis mokré tričko bude. Ne. Ještě tady byl, ještě tady někdo si zaslouží. Jednoho vůčka. Jiříčku. Byl si vybrán. Jako nejlepší lyžař. Nejlepší lyžař. Hlavně prosím tě dodrž to, ano? Špindl, je to špindl opravné, jo? Opravné. Já jsme to rozbalí, tak si to příště na takovýhle špindl, kamaráde, že jsem životě neviděl. Vy čupky, to bude. Otoč to. Zážitkový voucher pro Jiřího Storože. To se nepovedlo. Ten je... Lásky plná péče o rodinu a výkou zlení usnímu na tváři své milované manželky. Platnost od 27.1. do navždy. No úžasný! Tereza spát okamžitě. Tereza spát, neumí se chovat. Ne, já se vám pak řekl. No to svítí, viď, jak se to roz... Medvídek tam bude. No je tam medvídek. Tam čičí. Pejsek. Z druhé strany si napíšeme rok ještě. Mamka ti ukáže jak. Napíšem si tam 2.18. Z druhé strany až. Krásný. Tak, umíš nulu? Tak dáda co? No parádní. To je kopce. Jo, ty jsem do kopce. Já jsem teď z kopce. A teď pojedeš do kopce. Tak ty nechceš? Ne. Dneska to byla půjčka. Ale ty vole. Já jsem se toho Ještě by mohl začít okusovat, nechci, viď, Martin, jak to? Jak ty rybičky, viď? Ještě jednou. Ten tam vás viděl, no, sorry. Počti. No, super. A zase nějaký chalupy jste namalovali, jo? Počkej. Kam jsi, kámo? On to Míra bude mít za chvilku, neboj. Ne, toho.
teďka byla. Nezlob, kámo, nezlob, nezlob. Výborný, Daniko, výborný. Počkej, já ti se zaprstuju. Pokon ty seš, děvče. Je to boží, jako. Počkej, víš tu to jsem že si zaslouží nějakou odměnu, víš? Nikovnej. Nedávej mi tam tu ruku furt, hrabani. Nech tam malou, prosím tě. Aguško. Tak, jakou chceš, taky červenou nebo modrou? Červenou. Fantastickou. Tak na Jaru se tady podívej, jak ti udělá fotku. Tady na toho strejdu, na mě taky. A tady na toho. Pojď ty ostudo se vyfotit. Zásadně nenatáčet. To víme a pak je všechno jinak, rozumíš? To je... No. Přesně na fotku. Modrej. Polonský horák. On zbodrej, jo. Také mi to chutí. Honziku, Honziku, vyber si nějakou zkuhu, ne? Tak ukáž. Já to nechtěl se ukáž. Počkej, tak, běž na fotku. Jak ti to hodí? No jo, řečí. A to si vypůjčit, jo? Tadyhle. Tak. Tak. Jo, jo. Ahoj, Londýne. Tak jde tady. Nikdo na ní, šroubuj.
vlastně na SharePointě. Jo, když půjde do peří. Není to brzo. Ani a vrátilač, ani a taky vemu, no. Tak pojď, tak hele, na fotku, jo. Pojď tady na fotku. Ale že mi rodina, jo, počkej, svatební. Trošku dozaděj. Martin už to má rozházený od včerejška, vole. Už tě nechal očuchat včera. Tak už mě, zavíkuj. Dobrý den. Jo, my jdeme. Tak jo. Je vás paní, no. Já jsem to ukázal. Je. Děkuji. Jdeš to odpovědně, ale to os. Asi přišel v pyžamu. Já se nehejbu, já musím být. Nech toho. Nech toho. No tak bude tady knížnosti. Já to už je dlouho. Bejt pojištěnej. Můžeme to dát, člověče, mám rovnou váhu. Až balanc neuvěřitelný. To je balanc, člověče. Vypadá, že jdu pozdě, ale nejdu. Mně se ti zvonil budík, ona je sobota, víš, já to pěkný obloučky dělej. No. Jako, že bys natáčel, jo? Prosím tě. Ne, já si jsem tam nakoukal. Jo, jako, že ti to prám prohlídnou, jasný. Tak, budeš mi to šlápnout, viď?
je peskový. Dvě děti vezmeš, jo? No. No. Co si nepřiš, papa? A napí. Myslej to taky, poza něj. Pojď tady dostat. Borně Krištu. Tam. Ale to je tak daleko, že to není. Tyjo, pojďte si poslechnout děti, i s hudbou je to. Jo, jo. Jdu tak třeba na hlavu, jen to slíky. Jo, to je hezky. A jako na to na večerku. Začíná se to zvrhávat, přátelé. Je to miláček, viď? Tak, pojďme. Ne! Kaž se mi. Druhou stranou. Tak můžeme tudy, ne? Mememe si boty do ruky a... Nebo jsme nechali odevříno tam. Nejdeme horem. Hlavně na hlas, Ráďo, na hlas. Vydechni. Vydechni. Tak, šup, nádech. Pořádně, nádech. Nádech, nádech, ještě, necítím to, že to dechá. Ještě. No, zkus. No, nevím, že zase moc to nešlo. Tak kdo je? Kdo ještě neděl? Nechceš na loušku? Tak vydechni, vydechni. Řádně. Tak a povídej. Jak se máš dneska? Ahoj. Ještě počkej, nemusíš to dát do puse, musíš to dát až tady do ty díry, jo? Nadechni se, dobí, nadechnou. Jsem počku, ale ne, puse. Jde to? Nevím. Ahoj, ne. Tak povídej. Musíš být takhle, Něco jednoduššího. Co to budou víc, krásný. Ještě vrátím.
Tak, máme se nejde, pořádně. Ještě, jako balón. Kus? Tak kde ty bydlíš? A kde bydlíš? Kožlí. A jmenuji se ne? Tak to bylo dobrý. Ještě si to dojít, protože tam je to dělované, to brčko. Je to... Já to tady mám balón. Mám bílý model, zase ne, no to je... Já tam chodím s vámi, já chodím s vámi, a vy paní Bohence, a půl tady, že má Spartu s Brnem, a já byl paní Spartu s Brnem, já to chodím s vámi, a já jsem úplně... Jakože fandí Spartě, to ten táta nějak špatně vetne. Takhle špatně přesně to. Super! Tak a povídej, tady na svoj. A už se končí. Jo, a krásný. Na to bych ještě pár dechů. Co to povídá, když jsi dělal? Dneska po mě chtěli, abych jim tady pověděla, jak miluji svého muže. No, já nevím, co bych tomu řekla, no. Asi to pošlu dál. No, asi tak. No, tam máte kníže. Kouká do Ty už někoho nebudeš otravovat. Podle mě, dáme. Týmově samozřejmě, týmově. To by blinkal, no. To je ta výčka, ale suverénně sám se vyslavuji, a ještě nám jako odnávají úplně. To si to co dovolili. Já bych se udělal takhle. Tak ho udělá už. Ne, počká, to je jenom dneska. Ty vole. To jsou ty vína, co jsme dali. A s tím orgánem? Vy jste to na fotku, jsem se zeptal. Ne, není na fotku, jde s tím nevyfutit. Klidně, klidně. Pej to není na fotku. No, ale že jí dáš, jo. Takže jako... Takhle na fotku, ale jestli to je hodně, nejde teda. Na nějakou podpůrnou mažu. Ještě, že mám takovou hodnou ženu. To chtěla říct, no. Tak to stejně říkáš, no. Ty jako 10 lahví vína. No, ale to jsem se myslel tý první ohled, jo. To by se vyjít pětné, nebo kolik. Tak on za nás říkal, jak dlouho to zvládal, tak... Ale ty jsi odjela a tu chvíli jsme se tady sešili.